virada e... Kámo, bratěl jsem. Kámo, rady, proč bratím? Kámo, EU chce zabanovat memes, co budem dělat? Co budem dělat, kámo? Nevím, co budeš dělat, jak zabanovat memes? Moje teorie, jo. Víš, co to je? Miska. Ne, kámo. Nike. Jak to, kde vidíš Nike? Úsměv. Do prdelem banán. Aha. Dobrej banán. Chápeš, jakože ban, jakože EU chce dát ban. To znamená banán. Kdo má rád banány, Tomáši? Opičky. Přesně tak. Opičky. Jsem dobrej. Jsi nejlepší. Co to znamená? Banán. Ban, banán, opičky, kámo. Kámo, banány nejsou modrý. Jsou. Google mi to potvrdil. Kámo, 100% jo, banány. Banán, jo. OK. Opičky. Jo. To je Evo, to ty hvězdičky, jakoby. Což nyní nedělá z ostatní, chápu. Přesně. Co dělají opice? Tomáši. Kradou. To taky, ale... Jedí banány. To taky. Hází po sobě hovna. A po lidej hovna. Tohle je co? Hovno. Aha. Jsem artista, nemůžeš po mně chtít, aby ti vyslovil každý. Prostě, ty nechápeš tady ty obyčejný věci. Jo, OK. Chápeš to? Ne. Za komunistů to bylo jiný, vole. Komunistům memes nevadili do prdele. Tak jsou to rady srady, vole? Jo! Aha, tak já nevěděl, že jsou to rady srady. Ty jsi to měl vědět, jako vždy. Doris. Perič. Nevím, jestli nějaká Chorvatka. Kdy přiznáš, že spolu chodíme? Já si to zapomněl vedle. Já se netka vrátím. A to co tak? Já mám odpověst, ne? No. Já se netka vrátím. Co je do píči? Kámo, mám tu otázku. Někdo potřebuje poradit. Teď ne. Ne, kámo, fakt někdo potřebuje jako, poradit. Ne, jako byla to sranda Tomáši jako prvních pár, ale jako teď fakt ne. Ale rady. No, tak dělej. Jak nemít sračku? Kámo, na to se mě teďka nepte, jako já nevím. Jako prostě myslím, že jsem tady. Zbytek, vole, rady s radem bude tady, prostě na záchodě, jo. Nevidí to. Bude to možná trochu smrdět. Nevidí to, ne? Ne. OK. Tak pohodně. Ale jako, fakt nevím, jako, kdybyste mi vy mohli poradit v komentářích, jako, jak není sračku. Protože jsem to nestihl teď na záchod. Tomáši, kde jsi? Tomáši? Tomáši? Ty jsi tady, co? No, v kanclu. Jo. No. A kde máš kompa? Ne, tady dělám na jo. Instagram teď. V kanclu tady. A, sorry. Kompa mám doma. Tak mám se vrátit za chvíli, nebo? Ne, pohodně. OK. A nechceš židli? Ne, tak kámo, za stolik místa to není. Jo, sorry. Kámo. Tady se mě někdo ptá, jo. Jo. Ty bys na to mohl vědět jako odpověď, když víš, rady se radím, kámo. No jako vždycky. A jak se zbavit závislosti na anime? Co jsi to řek? To se ptá Bohumil Bob na obrázek. Co jsi to řek? Bob se kámo ptá. Co jsi to řekl mě teďka? Co jsi to sem dal? Jak se zbavit závislosti na anime? To neexistuje. Co neexistuje? Závislost na anime neexistuje. Aha. Jak často se koukáš na anime? Držubu, Tomáši. OK. Zůstaň tady. Tady jsem celou dobu. Máš štěstí. Parchem, tohle. Závislost na anime. Ty seš žebřík, man. Yes. Jak zabít... Ne, pozor.
jak zabít. Honzovi umělé kytky, takže to má něco s bytím, ale jako být obličej. Co jsem mám udělat, já to nechápu. Jo, jak tě zabudeš, jakoby. Jakože nemám jako zapomenout, nebo jako... Ne, jako... Že jim tak zadáš, až budou. Nebo nevím. Boj! Zandal. Kámo, ne jo? Je... Je tam. Je tam. Rady se na něm, kámo. Boj! Kámo, kam zvizela? Já nevím. Pšu. Zabil si už pšu. Ne, zabil jsem jí. Gra! Ta. Zabiják kytek, kámo, uměl jich jenom. Wow. Nemám rád, proto nemám rád vegany, kámo. Fuj. Wow. Rady! Jak jsi viděl přes léto na nový počítač? Nechápu slovo vydělat. Co znamená vydělat? Všechny tady ty počítače jsme našli. Z auta na auta, kámo. Prostě přijdeš, že jo, do obchodu a vyjednáš dobrou cenu se zbraní v ruce. Takže... Takhle přesně? Ano. Ruce nahoru, kalhoty dolů. OK. Ne, Tobiáš se ptá. Snědl jsem kostku ledu a pořád jsem jí nevysral. Co teď? Dobrá otázka, jako. Víš jak, co musí jít dovnitř, musí jít ven, podle mě, jo. Nejsem žádný doktor. Ale podle mě, kdyby si strčil jako prsty do zadku, možná by to pomohlo. Jak hluboko? Tak. Je to jako se zvracený, ne? Jo. OK. Ako urobiť moonwalk? OK, Tomáši, jsi připravený na tyhle ty moves? Jo. Připravený. Wow, co jsi udělal? Nevím. Kam jsi to bylo zase? Vůbec nevím. Okay. Nic si neslyšel, tak pojď. Takhle se chodí na měsíci? Ano. Byl jsi někdy na měsíci? Ne. Jak můžeš vědět, jak jsem chodil? Michael Jackson mi to ukázal. Kámo, a on byl na měsíci? No, co ty víš? Co víš? Vypadal jako měsíčňan. Co je měsíčňan? Nevím, jako lidi, co žijou na měsíci, ne? A který lidi žijou na měsíci? Michael Jackson. Ready. Dan Nevold se ptá. Jak se zbavit canceru na YouTube? Jestli dovolíš, já bych věděl. Ano. Můžeš sem jít, prosím tě. Ano. Ještě blíž, prosím. Ano. Teď se postav, kámo, postav se tady sem. Tak. Okej. Okay. Jo. Takhle? Jo. Tak. Co děláš? Koukám, jak někdo ukradl, kámo, moje fotky, udělal z toho kalendář. Kámo, podíváme se, co všechno mi ukradli, kámo. Jedna fotka, wow, dost malý rozlišení teda. Druhá fotka, kámo, to jsem udělal já. Tohle jsem naštěstí nedělal já. Jasně, Tomáši. To byla vektina, kámo. Tohle to mi ukradli. Kámo, tohle mi ukradli. Co to je dál, kámo? Kámo, tyhle dvě mi ukradli. Na ty jsem obzvlášť píšel. Co se tady děje? Normální photoshoot, ne? Normálně, ne? Co jste dělali jako? Nic extra, jenom... Zajímavý. Fotili se. Jasně, fotili. Tak se podíváme dál! Zajímavý, kde to je? Kámo, nevím, to je nějaký gay, tohle. Wow, kámo, další. Wow. Tak dobrá fotka. Kámo, Maruška. Máš to pěkný. Ale jsi zloděj, kámo. Zažiluješ. Zažalu tě. Za copyright. Za copyright, strajka. Myslíš si,
Já se postarám o to, aby si už nikdy neudělal ani jeden kalendář! Už si neškrtneš! V této biznesu, kámo, kalendářským. No, kalendářským biznesu si neškrtneš. Co si myslíš, že jsi nějaká Saskia Burešová? Že můžeš dělat kalendárium? I když tě nejspíš 11 a nevíš, kde je Saskia Burešová? Můžu zakončit své video? Jo, víte, no, pohodně, já nevím, já jsem si prožil kalendář, kámo. No, já bych to dokončit své video. Jo, teď pohodně. Můžeš je natočit? Ne.